Ale to je pro toho, to je pro Carlose, na Jokera, vole. A vždycky před zápasem se stavím a vyberu si nějakou pěknou kšiltovku na nástup. Minule jsem měl Pikachu, to jsem pak dal taky fanouškovi, to jsem měl vlastně, v tom jsem vyhrál zápas minulej. Na cukrovku, vole. Investice, akcie padají, vole. My zde si dáme takový odpolední chvilky občas, no, že jednou jdu na dort s ním já, pak on se mnou, takový prostě, máme se rádi s Danem, no. Sedli jsme si. Proč je Miguel furt tak nervózní, ty vole? S ním se nedá vydržet, když má tu dietu. Ale trávíme s Miguelem tolik času, že jako i by se to mohlo zdát divný nějakým lidem. Kdyby se to mohlo i zvrtnout občas. Občas chodíme do sauny nahatý, když tam nikdo není. A když je vyplá hlavně. A když je vyplá. Já si jo. Jo, to vlastně na tom. Jo. Když jsi tak bych si vzal tohle. Koaly jsou prostě cute. To je mýval. Koaly. Jo. Sezam. Občas jenom začat, pojďte. A občas na něj vylítáváme, Matoš předseda potřebuje zmizet do strany. Půlroční pauza, tak ono 3 týdny až měsíc jsem měl ortézu. Tady jsem cvičil, snažil jsem se boxovat na místě, takže jsem jako nestál, nic to sundali. 3 měsíce už jedu naplno plus příprava, takže Štanice pro někoho moc nemá. Bahní tam knockoutoval nebo knockdownoval a prohrál jsem tam, takže zase další výzva, že tam otočím. Na Munové zápasy jsem nekoukal, trenér koukal, neříkal mi přímo o tom Munově nic, na co bych se měl zaměřit. Má prostě svůj styl, který jede a věřím tomu, že proti tomu Moonovi ho prosadí. Já jsem toho Moona tolik nenakoukával, i když jsem si chtěl ten zápas, tak ale vím, že chtěl jít o tu váhu níž. V ruce byl nebezpečný, když toho Kuzínka posledně vypnul, že? Teďka 3 hry v řadě, no, takže mohli být 4 nový váze, což by bylo super. Ticho, to jsem měl na lopatě, ten byl hotovej. Dá se dělat. Teď si půl pro 4., pak 5. a pak se chci říct to už. Ne, tady vole. Tam měli líbánky spojené se svatbou, protože jsme se brali na Maledivách. Takže vlastně půl roku zpátky a spojili jsme to. Ale to soužití asi úplně stejný. Asi úplně stejný, akorát u mě je rozdíl v tom méně, já jsem si musela zvyknout na holotováno. Ale už jsem se zvykla, jako, ale myslím si, že v tom je ta největší změna možná, jinak asi náš možná, život se jako nějak nezměnil. asi možná je jediná změna. Jo, myslím, že nejhorší část přípravy přede mnou, to bude to schazování. Schazování mi jako nedělalo problém, já jsem to držel dlouhodobě dietu, držel jsem to třeba 3 měsíce. Takže to šlo fakt pomalinku dolů a nebylo to na křeč, takže jako myslím si, že z toho nebudu mít ani nějaký komplexy, že bych se po zápase hnedka měl potřebu vyžrat. Ale to říkám vždycky, no, takže... Zápas vlastně v té O2 aréně s tím Vaškem on vlastně a možná ještě nad očekávání splnil to, co já jsem vlastně chtěl, a to bylo ošahat si vlastně velkou scénu, zkusit znova přípravu, zkusit udělat váhu. Já jsem se dokonce ve váze zastavil na 87 kilech, vlastně tam se vlastně zrodil ten nápad, že bychom zkusili tu 8-4. Já jsem Vaškovi prostě vděčný a splnilo to očekávání a myslím si, že nebejt ty O2 arény, tak by tato příprava byla o dost těžší. Velká nostalgie, ten zápas na té Štvanici po těch 4 letech. Pro mě to nese nějaký poselství nejenom zápasu, ale dejme tomu nějakého démona, kterýho v sobě mám, že jsem tam prohrál. To byla vlastně jediná moje prohra v Oktagonu, co jsem měl. A ještě to bylo takový, že jsem si to prohrál vlastně sám, dá se říct. A proto je to můj démon. A vlastně jsem k tomu přidal ještě druhého démona, a to je ta 8-4, že jo? Takže já jsem teď se zachoval poměrně jako slušný extremista a vzal jsem oba dva démony najednou a doufám, že oba dva pokořím, no. Můj soupeř, mně se jeho jméno hrozně líbí, protože mě to zní jako nějaká nová čokoláda, Ole Magnor. Já o něm vím, že on chodil jakoby nižší váhu, oproti mě, které já jsem zase chodil jakoby tu vyšší. Já si myslím, že budu mít nějakou váhu, možná i výškou převahu a je to převážně postojář. Celou většinu přípravy mířím k tomu, abych ten postoj ještě zlepšil, včetně toho, že jsem se rozkopal a tak dále. A ano, chtěl bych to v postoji, no. Tam ta reakce byla, to je přesně ona.
Dneska jsme vyrazili vlakem, protože má strašně rád jezdí vlakem, takže jsme vyrazili do centra a jdeme se projít, no. Tak ale dej tátovi ručičku a uděláme houpy. No náročnej. Jaký je rodinný život? Co kecáš? No, tak s dietou je to horší, že jo, protože člověk se nemůže na nic zeptat a jsi dost výbušný i co se týká Emičky. To je pravda. Tam Já vždycky prostě, jim saláty a ono to hrozně jako dělám, to chroupe. Tak to jim vždycky, tak to jim na balkoně. A minule přišla Markéta a ty samozřejmě samá negativita. Tohle je špatně a to mě štve. A já říkám, jsi jak negativní, ale proč mě všechno štve? A říkám, pojď si na můj večeři a pak buď negativní. Na můj salát tady, jo, už tě chápu, jak já jdu. Matuš ten je vždycky úplně v pohodě. To jako si myslím, že ten není nervózní nikdy. A já jsem jako nervózní vždycky samozřejmě hodně, no, to je jasný. Jsou to nervy a nejvíc to vždycky na mě přijde hlavně ta chvilička před tím zápasem. Ale vždycky mu věřím, že to vyhraje a že to dobře dopadne, takže tím se vždycky uklidním. Ale teď máš dobrý, že to bude v 11:30, tak si můžeš dát nějaký drinky a možná už nebudeš vědět, co nervozita. Jo, jdeš skoro až poslední, takže si dám asi nějaký víno. To je fakt 7-8 let, sem chodíme už na zmrzlinu, to je naše oblíbené místo. Jahodovou? Jo. No tady pročel známej a jednou jsme ochutnali a vždycky sem chodíme, no. Já jsem na Legerskou vůbec nějak nekoukal, že ani na tom Instagramu nevím, jestli něco dělal, nedělal. Ale vím, že v Polsku se tam stávali kluci z jiného gymu a oni se mě ptali, jestli jdu z Legerské, a že jo, že já jsem vlastně byl v tom smoku, kde vlastně je Roman Šimanský, který ho vlastně porazil. Takže spíš s tím jsem se hlavně připravoval. No. Řekl mi hlavně, že když viděl moji váhu po tréninku, tak řekl, že určitě budu silnější, že to si je 100% jistý. Jauda! A řekni, je dobrá. Dobrá. A dneska se jdeme tady vystřídat všichni kluci. Máme poslední ostrý sparingy, jeden na 100% a tady nakonec final boss, Šporák, vole. Jak jsi to myslel, že se na tebe vystřídáš? Můj soupeř je Max Handa Nagic, je to dobrý postojař, má docela vysoký fight IQ. Myslím si, že mi bude vyhovovat, on jako je tvrdák a já mám rád tvrdý fighty, takže chtěl bych aby se to protáhl zápas na všechny 3 kola a aby jsme si vyzkoušeli, jako by šáhnout na dno. Chtěl bych z toho zápasu vymáčknout, co to jde, chtěl bych ukázat fakt jako tvrdou bitvu, kdy se to bude předávat z jedné na druhou stranu. Chtěl bych, aby jsem trošku ukázal to svůj vůli, no, na který jsem někom pracoval. Já myslím, že to je jeden z nejpoctivějších tréninkových svěřenců, který mám, že opravdu on tomu tréninku dává víc, než bych kolikrát musel. Já jsem ten, který ho musí brzdit, má v tom systém, ví, jako, co chce dělat, jak to chce dělat, dělá si zápisky, poznámky, jakmile mu něco v tréninku nejde, hned to řeší s trenérama, prostě jak na to, co s tím dělat. Já jsem ještě na Švanici nikdy nebyl, takže to bude moje premiéra a hnedka se to užiju v kleci, takže jsem zvědavý.